a podřuty. Jo, to nabíhá. A tohle mám, tak, přesně tak, jak tohle, jo. No jasně, a disconnect. A pak se tomu jenom připojí ta historická ta na konci. No už, se, už to je lepší. Tady nemá každý výtek na to. Tak, tak jestli, hele, jestli pojedu ven s tím, jako když se někdo přiveze, tak si vemu asi na ty zase, jestli bude volnej. Volný čas. Vnoušek. Tak jenom do té rtí hlavy, do té krabice. Takže to je jen takový. Se by to tam zase objevilo, to tam můžu nechat, nebo mám něco vypnout? No nic. Tohle, jo. Jo? Jo. Takže to tady nechám zabalit. Thank you.
Thank you.
Grazie.